Krásné páteční ráno, je 9 hodin a my jsme tady opět po prázdninách s našimi rozhovory. A dnes tu mám ve studiu, ve StreamYardovém studiu, tu mám Sandru Vojvode. A já jí předám slovo, aby se nám představila. Tak krásné ráno všem, moc zdravím. Moje jméno je Sandra Vojvode, ještě jednou děkuji za pozvání k rozhovoru. Jsem autorka projektu Žena s citem, což znamená, že pomáhám vysoce citlivým ženám, aby se naučili pracovat se svým zvýšeným vnímáním a mohli žít v pohodě a bez stresu. Krásný. Moc se mi to líbí, protože i já patřím k ním, i když tak asi nevypadám, to už jsem se věkem obrousila, ale my jsme totiž se Sandrou náhodou, které neexistují, samozřejmě náhody neexistují, narazili na hrozně zajímavé téma. Samozřejmě budeme se věnovat tomu stresu, který je avizovaný. Ale mezi námi došlo včera k takovému ne nedorozumění, ale takovému zajímavému momentu, ke kterému já bych se vrátila, protože je to o komunikaci. Sandro, můžeš k tomu něco říct? Tak, my jsme byli domluvené na rozhovor a já jsem teď poslední dva týdny jsem hodně aktivní, jsem hodně vidět a několik rozhovorů už jsem dělala. A Peťa viděla v mém mailu, který jsem posílala, že už jsem dělala rozhovor na téma, které si říkala, že bude tématem vlastně dnešního rozhovoru. A tak si mi Peti napsala do zprávy, že hele, už ale si rozhovor měla přesně na to téma, co teď jako budem dělat, jak to pojmout. A já jsem tak jako... jak jsem dělala těch rozhovorů víc, tak jsem samozřejmě myslela, že si viděla úplně jiný rozhovor, než nakonec si viděla. A říkala jsem si, tyjo, no tak já jsem o tom stresu už mluvila. A teď Peťa si říká, že je to vyčerpaný téma a ona se mnou nechce dělat rozhovor. A teď mi to bylo úplně tak líto, že jsem si říkala, teď stres, o tom se dá mluvit hodiny a hodiny. A ona viděla rozhovor a já jsem to celý vyčerpala, takže jsem si říkala, ježiš, prostě tyjo, co? A pak jsem si ale říkala, no tak Peťa napíšu, že přece můžem mluvit o něčem jiným, témat vysoké citlivosti je dost, můžem to vzít z jiného úhlu pohledu. A pak jsem navrhla, nebo si prostě zavolejme. Tak jsme si ve čtvrtek zavolali a krásně jsme si to vykomunikovali. Tak možná předám ti slovo, jak to pak bylo ve čtvrtek, když jste si povídali. No, bylo to zajímavé, protože já jsem jenom napsala, já jsem byla zmatená, říkám, co teď, abych tý Sandře neudělala medvědí službu, abychom neplácali pořád to stejný téma. Já teda nevím, o čem si budeme povídat. A když mi Sandra potom řekla, že se lekla, že s ní nechci dělat rozhovor, tak samozřejmě z mého profesního hlediska komunikace mě to hned začalo vrtat hlavou a říkám, jak na to přišla? A teď jsme narazili vlastně na téma té vysoké citlivosti. Já, i když asi na to nevypadám, ale já opravdu jsem si prošla životem úplně stejným. Já jsem vysoce citlivý člověk. Jsem introvert, i když říkám, málo kdo si to myslí. Ale to je přesně to, že vlastně my, citliví, si vztahujeme informace, které jsou v našem okolí, na sebe. A teď jsme se Sandrou, než jsme vstoupili do studia, diskutovali, jak na to. Já mám na to taky svůj návod, ale já předám Sandře slovo, protože je z oboru citlivé ženy, anebo citlivých lidí. A já potom k tomu dodám svůj úhel pohledu ohledně komunikace. Můžu ti předat slovo, Sandro? Super, moc ráda. Já budu i velmi ráda za právě tvůj názor odborníka právě na komunikaci. U nás citlivých je to opravdu tak, že my, co zažíváme, tak nejenom ty naše věci, co my prožíváme, ale hodně nasáváme emoce, pocity lidí z našeho okolí. Můžu si to představit, jak prostě houba, jak to všechno nasaje. A pokud nemáme nějaký vytvořený hranice nebo filtry, nebo si toho nejsme vědomí, tak přijde kolega, má blbou náladu a my to cítíme, nebo manžel prostě stane špatnou nohou z postele a my si myslíme, že je na nás naštvaný. Jo, cítíme prostě, jak jim taková ta nepohoda. A teď jak já to můžu změnit, co já s tím můžu udělat? Jo, že si myslím, že vlastně jak to cítím, tak mám i takovou potřebu pomoct, že jako... vysoce citlivá, mám ráda harmonii, klid, ten stres mi jako není příjemný, tak co já můžu udělat? Ale přesně právě často to se mnou vůbec nemá nic společného. A je to
věc, kterou si musí vyřešit ten druhý člověk. I já jako vysoce citlivá bývám naštvaná, bývám rozzuřená. Když mi pak manžel řekne, uklidni se, pohoda, no tak to mě rozzuří ještě víc, to asi je znáte. Taky. Takže já se tím musím projít, ten vztek mi něco říká, něco signalizuje, takže já se tím potřebuju projít a potom sklidnit se jako já sama za sebe. To je moje práce nebo můj úkol. A tím pádem je opravdu takové velmi důležité uvědomění, když nasávám ty energie, ty pocity těch ostatních, tak už jenom to zvědomění, že to se mnou nemusí mít nic společného. To je taková úleva. Jo, když třeba jdu platit potraviny, stojím na kase a vidím, že paní za kasou je fakt naštvaná, tak je to nepříjemné, ještě 10 minut, co mi tam hází ty věci, které já jsem si tam hezky naskládala, mám tam hází, já si to dávám do té tašky. Ale vím, že s tím nemám nic společného. Za 5 minut už si nevzpomenu, nebo příště jdu k jiný pokladní, že jako, která má lepší náladu. Jo, ale když vlastně jsem s někým dlouhodobě, tak nejenom těch 10 minut, tak už pak začnu přemýšlet, a má to se mnou něco společného, anebo ne. A pak přijde druhá část. Kdybych já už z minulosti jako vysoce citlivá se naučila dobře komunikovat, tak vím, jestli třeba má smysl jako o tom si s tím člověkem promluvit, třeba zeptat se, hele, tak co se dneska děje, vidím, že třeba jako se tady mračíš. Ale jako vysoce citliví, my jsme z minulosti vždycky dostávali takový ty zprávy, že to, jak my vnímáme, my cítíme, že to není v pořádku. To znamená, my jsme se to naučili jakoby dost schovávat, nebo radši nic neřekneme, protože máme strach, že zase to bude nepříjemný, že zase je to naše chyba, že nám řeknou, ale nevymýšlej si, co tady prostě, já se tam vůbec nejsem naštvaný, jo, a tak najednou jako si říkám, tak já to vnímám špatně, nebo zase, hele, neotravuj mě, nech mě teď bejt, a nebo se může stát, že to prostě vyeskaluje, že jsme nechtěně píchli do toho vosího hnízda a teď, co to tam trošku bublalo, tak prostě to na nás celý vystřelí, tedy jako obrovský výbuch. A teď mi jako vysoce citlivý, ta najednou jak tsunami prostě přes nás a teď jako co my s tím. Takže jenom vysvětluji, proč jako vysoce citlivý míváme potíže, pokud jsme s tím nikdy nepracovali, komunikovat, mluvit o tom a nacházet řešení s těmi ostatními. Takže pro nás je taková ta první strategie, má to se mnou něco společného, co já s tím můžu udělat. Jo? Takže se tak jako schováme do sebe a ta naše obrovská fantazie, což je jedním z obrovských kladů vysoké citlivosti, ta nám to ještě dojede. Proto vlastně, když Peťa napsala jenom, hele, vždyť už si o tom mluvila, tak u mě nenapadlo, že já jsem si říkala, no vždyť, ale to je jedno téma, to se dá z 10 různých pohledů vzít. Tak ale ona to určitě ví, no tak tyjo, tak co teď, tak nebudem mít žádný rozhovor. Takže tohle ve mně takhle jako začalo ta fantazie na plný obrátky. No a pak se to ale nádherně vyřešilo, protože já jsem komunikovala, Peťa taky. Peťa, jak si na to přišla a já? A který rozhovor si viděla? Vlastně mně došlo, že jsem já jich dělala několik. A nakonec jsme mluvili o tom, který jsem dělala na multipotencialitu. A to bylo opravdu spíš, tam jsem popisovala svoji cestu a tak. Takže vůbec bychom se dnešním tématem jako neopakovali. Takže nakonec jsme to takhle krásně vykomunikovali, vyřešili a pak dneska můžeme dělat úplně úžasný rozhovor, na který se obě těšíme, ještě jsme kecali 10 minut předem. Takže nebát se toho, jde to vykomunikovat, ale je potřeba udělat ten první krok. A jako vysoce citlivá, když se mi stane, že jsem ochotná to komunikovat, jsem připravená, ale ta druhá strana třeba není dobrý komunikátor nebo teď na to prostě nemá, teď jako zuří a nemá jak mi říct, hele, nic to s tebou nemá společně, prostě jsem naštvaný, děti mě zlobili celý den, tak to nechat. Tak prostě dobře, zkusila jsem to, nemá to se mnou nic společného, nemusím to řešit. A Peti, teď povídej. Já vždycky říkám klientkám, že když na vás někdo křičí, neznamená to, že je na vás naštvaný, ale třeba jenom je hluchý, špatně slyší. Jo? To není váš příběh, to je jeho příběh. Ale já jsem si totiž díky Sandře dneska uvědomila, proč já jsem se vydala do té komunikace, proč mě začala fascinovat komunikace. A to bylo, samozřejmě vždycky jsem k tomu tíhla, lidi mě vždycky bavili a tak, ale to bylo přesně proto, že jsem byla vysoce citlivá a potřebovala jsem návod.
Já jsem si potřebovala poradit v tom zmatku, který okolo mě šel. Přesně, já jsem prožívala všecko tohle, to, co Sandra popisuje. Já jsem si všechno vztahovala na sebe. Všechno se mě dotýkalo, vycítila jsem, že někdo přesně píschla jsem do vosího hnízda, valilo se to na mě. Abych se nezbláznila, tak jsem začala se věnovat komunikaci, studovat komunikaci a vlastně to byl návod pro mě a díky tobě jsem si já to dneska uvědomila. Takže ti za to strašně moc děkuju, za tohleto uvědomění. A já tady mám nějaký pozdravy, tak já je předám. Máme tady od Verči, ahoj ženy, taky zdravíme. Ahoj, taky zdravím. A tady máme Facebook user, nevím, kdo to je, ale taky zdravíme. A ještě tady máme od Facebook usera. Vidím a slyším vás úplně náhodou a obrovsky mě zaujaly věty. To je krásný. Když tak se jenom vzadu napište jenom vaše jméno, no. On ten, ať víme, koho můžeme zdravit. Jsem moc ráda, že se koukáte živě, tak to je skvělé. Přesně tak. No a vlastně ono to dnešní téma, ten stres souvisí i s tou komunikací, anebo vůbec tak to, čím procházejí vysoce citliví lidé. No, protože jasně. Domluvit se svým okolím, komunikovat, mít tu odvahu, komunikovat přesně to, co Sandra udělala a řekla, pojď si o tom popovídat, to vyžaduje odvahu. Postavit se tomu problému a postavit se tomu svýmu strachu, že zase někdo ze mě bude dělat blbce. Jo, jo. Tak to já bych předala slovo zase tobě. Stres a vysoká citlivost. Děkuju moc. Přesně, já nejdřív zůstanu u komunikace a pak to rozvedu dál. V té komunikaci s těma lidma je ten stres úplně nejvíc možná vidět, právě proto, že to, co my prožíváme, prostě prožíváme víc než ostatní. Já dám pár příkladů z praxe. Když mezi kámošema je takový to vtipkování, že je, ty seš workoholik a je, ty máš křivej nos, tak běžní lidi, kteří nejsou vysoce citliví, za 5 minut na to zapomenou. Ale my vysoce citliví, nad tím jsme schopni přemýšlet ještě 3 dny. Ježíš, a myslel to vážně a fakt jako to vypadá u mě tak blbě. A přitom je to jako ostatní lidi nad tím mávnou rukou a nedokážou pochopit, proč my nad tím tu rukou nemávneme. Jo? A ono je to spojené s tím, že jako vysoce citliví my máme mnohem aktivnější a citlivější nervový systém. To znamená, to, co prožíváme, jde opravdu mnohem víc do hloubky. Mám příklad, když se je běžný člověk, jak dívá se na televizi, vidí film, prožije to dobrý. Pro nás je to, jako by jsme si nasadili ty 3D brýly a byli v tom 4D kinu, kde to s váma prostě na vás stříkají, že jo? Ty sedadla se s váma hejbou, prostě zážitek úplně celotělovej, že si to pamatujete ještě 3 dny, ale ty ostatní jenom viděli film a po hodině a půl, jo, tak dobrý byl film, dobrý film, pokycaj si a jako už jede život dál. Do toho a my ještě teda skočím, jo, protože já když jsem byla na prvním rande se svým manželem, mě vzal do kina na Robina Hooda, Krále zbojníku s Kevinem Costnerem, jo, a říkal, ježiš, to je pohádka, já jsem v půlce odešla z kina, brežela jsem a řekla si, že jsem se tak strašně bála. A když někomu řeknu, že jsem odcházela z kina z Harryho Pottera, tak si se mě dělají lidi legraci. Já jsem se bála i u Harryho Pottera. Hele, v pohodě, já zase Harryho Pottera miluju úplně, já jsem to četla v 11, takže já jsem čekala, dodnes čekám na ten dopis z Bradavic. Takže já jsem na něm. Já jsem to totiž nečetla, tu knížku, já jsem šla rovnou do kina, jako už dospěla, jo, kolik mi bylo, něco přes 20, a normálně jsem musela furt odcházet a vracet se, protože jsem se bála. Hele, vůbec se nedivím, jako jestli si nešla na ten první díl, který byl ještě krásně pohádkový, ale třeba první na čtvrtý. První jo, díl no, jsem viděla. Jo, hele, v pohodě. Jsem se bála a na další už jsem nešla. Ale tohle mi přijde super, že jako vysoce citlivá, že si to dovolíš. Spousta vysoce citlivých prostě proto, že chtějí ani ne se zalíbit okolí, ale prostě jenom zapadnout, mít to pochopení. Tak zůstanou v tom filmu, protože ostatní zůstanou. Kolikrát já jsem se koukala na nějaký horor, ještě dodnes se bojím mít třeba kvůli tomu sama na záchod, když se mi o tom zdá.
Jo, jednou mi takhle kamarád prostě, on taky vysoce citlivý a jako musel se dívat na nějaký horor, tak mi ho pak taky ukázal a neřekl mi, že to je horor. A já jsem, ono to začalo, to bylo o nějakých 4 holkách, jako asi teenagerkách, no tak nečekala bych horor. A teď to bylo furt horší a horší a horší. Já už jako na něj koukám, to je zoufale, že hele, a kdy to bude lepší? No to musíš dokoukat. Tak já v té naivitě jsem si říkala, no tak bude to lepší. No hrůza, konec prostě. Skončilo to. Nebudu to vyprávět, abych tady nikoho prostě to nebudu přeprávět, to bylo hrozný. A já jsem teda u toho jako vydržela, že jsem furt čekala, ale dneska už taky. Vím, že je nějaký horor nebo thriller, tak řeknu ne, na to se nedíváme. Nebo třeba s manželem začneme koukat film a je tam nějaký téma prostě násilí na ženách, násilí na dětech, jo. Byť prostě to jako zakomponovaný do příběhu, ale já prostě vím, že tohle nemůžu. Jo, takže my pak vypínáme a jsou série, které mě strašně bavily příběhem. A pak přišla tak odporná scéna, že říká manželovi, tohle už prostě nebudu koukat, i sama si to zakazuju, byť jsem milovala ty postavy, chtěla jsem vědět, jak s nima dál, ale prostě ne. Takže opravdu já to takhle mám, já jsem citlivá, je to v pořádku, já se na to nemusím dívat, tak se mi ten Harry Potter nelíbil, no tak v pohodě, je spousta jiných hezkých filmů, na který se můžu podívat, v klidu. Jo, a tohle je taková obrovská síla, kterou my si potřebujeme vzít zpátky jako vysoce citlivý, že říct, hele, tohle není pro mě. Nemusím ani vysvětlovat, jsem citlivá a ukazovat studie a tak, prostě, hele, není to můj šálek kávy, radši si dám čaj prostě. Jo? Přesně tak. A lidi to klidně pobavím tím, že se bojím u Harryho Pottera. Jo, no však já taky lidi bavím, že jo, co já o sobě všechno vyprávím, jak jsem vysoce citlivá, taky je to sranda, že jo, vyprávím, když jsem se bála točit na kameru, že jsem natáčela, takže jsem tam držela morče před tou kamerou, protože jsem měla... To je dobrý. No, já jsem byla v nějakém podnikatelském kurzu a měli jsme tam samozřejmě velmi podporující skupinu, jenom ženy a pojďte natočit video. A já jsem zapla to video a neřekla jsem nic. A to bylo jakože přetočený, že ani živě. No tak pak jsem jako úplně zoufale jsem vzala morčátku a prostě jsem to morčátku tam jakože vyprávila o morčátku, protože o sobě jsem nebyla schopná nic říct. A pak jsem jako pomaloučku se odvažovala, že teda jako už ty bez toho morčátka, že jsem se nahrála. A jako pak byly i živý vysílání. Takže jako vysoce citlivý prostě musíme si najít tu svoji cestu. Hold, většina společnosti není vysoce citlivá, nevědí, jak nás podpořit, jak nám tu cestu dát, tak musíme si ji jako najít, my tu naši. A o to je to pak zábavnější, o to jsou pak lepší ty historky. A co, no tak prostě někdo se bojí Harryho Pottera, někdo drží morčata do kamery, tak o to je větší sranda, že jo, prostě. Přesně jo, tak. A v pohodě, takže vlastně... Zpátky k tomu stresu, takže vlastně, když cítím tenhle ten... Tohle to, co zažívají ty ostatní, tak mě to samozřejmě neskutečně stresuje. A jak jsem říkala, velká síla je v tom, když já si řeknu, já to takhle mám a já tu situaci potřebuji vyřešit tak, aby u mě byl ten stres menší. To znamená, buď teda konfrontuju toho člověka, zeptám se, co se děje a on mi řekne, hele, prostě manželka, pohádali jsme se. Tak už pro mě je to jako dobrý, že hele, tak se mnou to nemá nic společného. Jestli já chci a jestli ten člověk chce, můžeme se o tom pobavit, uleví se mu třeba i mě. Jo? Jestli nechce, tak jenom dobrý, stačí mi to uvědomění, nemá to nic se mnou. To je v případě, když mám toho partnera druhého, který je dobrý v komunikaci a je zrovna ochoten mi to říct. Pokud to nejde, nebo bych píchla do toho vosího hnízda, tak to nemusím řešit. Můžu si prostě říct, hele, je to jeho věc, co hodně pomáhá, jestli jste třeba vizuální typ, tak si prostě představte jako takovou hranici mezi váma dvěma. Může to být jako zeď, nebo jenom nějaký světlo krásný, třeba duha, jo, nebo se obalte takovým světlem a že představte si, že máte takový štít a že ty pocity toho druhého k vám prostě nechodí. Jo? On jako neposílá je schválně, on jako není jeho cílem prostě, aby vy jste byli, nevím, vystresovaný, ale prostě on se tak teď cítí. Jo, takže takhle, když nemůžu odejít z té situace, tak si to prostě představím, řeknu, jo, tak on si to takhle teď řídí, řeší a já to řešit nemusím.
Další možnost je, že z té situace prostě odejdu. Nemusím tam bejt, jo, když je prostě třeba manžel naštvaný a i sám komunikuje, nech mě tady bejt, já se chci koukat na televizi, nebo si jdu hrát fotbal na zahradu nebo něco, tak nemusím já jako milující žena za ním chodit a hele, pojďme si povídat, pojďme to vyřešit. Ne, tak já si prostě jdu dělat svoje věci a nechám ho, ať on si to jak chce a když bude připravený, tak můžem o tom mluvit. A pak samozřejmě tohle je co teda v té situaci a pak samozřejmě extrémně důležitý propouštět ten stres každý den, najít si svoje techniky, jak já propustím ten stres. Úžasně léčivý jít na procházku. Na té procházce jsem na čerstvém vzduchu, dívám se kolem sebe, třeba mi tam lítají ty myšlenky, co jsem zažila za den, ale jako jenom to, jako jo, tak tohle jsem zažila, tohle řekl, třeba se rozčilu nad tím 10 minut, pak si všimnu, hele, tak já jsem tady teď ušla 10 minut, ani jsem se nerozhlídla, tak tady se dívám na ten hezký stromeček a tady zase rostou jabka, tak to je hezký, takže propouštět ten stres a takovým způsobem, jak každému vyhovuje. Pro mě jsou to procházky, nebo já si ráda ťukám, když jsem naštvaná, tak tu metodu EFT, to mě jako sklidní hned. Ale klidně další, klidně mlaďte do polštáře, prostě když jste naštvaný, je to v pohodě, není to zakázaný. Jo, jakýkoliv způsob vlastně, kdy ten stres jde ven, koníčky jakýkoliv, tanec, sport, to všechno sklidňuje tu naši soustavu nervovou a určitě si hodně dopřávat i času o samotě. Takový to jenom, že koukám do zdí nebo nekoukám na mobil, protože z toho mobilu ty videa, ty Facebooky, to jsou furt další informace. Asi to určitě znáte, že jste byli dlouho na mobilu a pak máte pocit, jak byste měli vygumovanou hlavu, že prostě, když bych se vás zeptala, a co jste tam teda viděli, tak si vzpomenete třeba na 2-3 posty, ale viděli jste jich kolik? 150 za tu půl hodinu. Jo, takže tohle všechno my navnímáváme. Dávat si ten čas, ať to i můžeme zpracovat. Jo, nechat ten nervový systém to zpracovat. Protože když si to dovolíme, když kontinuálně máme nízkou hladinu stresu, tak potom se nám ani nestane to, že by nás ten kolega, který je blbě, který má prostě blbou náladu, že by nás to jako vykolejilo. Co já vím, já jsem teďka ve stresovém období, protože připravuju kampaň, dělám hodně rozhovory, což je pro mě výstup z komfortní zóny, ale vlastně taky vždycky přemýšlím, co budu kde říkat, aby to bylo jiný, aby to bylo zajímavý i vlastně s tím, s kým si povídám. To je taky vždycky jiná energie a už předtím přemýšlím, jaká témata, na co se asi bude ptát, co já můžu říct, aby to bylo i pro publikum zajímavé, protože vždycky se dívá i jiné publikum. Takže taky jsem reagovala vlastně možná ze stresu trošku jako víc než jindy. Třeba by jindy mě napadlo, hele, no tak to mi napsala, tak bych se jenom zeptala, a o čem si chceš povídat? Jako vím, že Peťa je taky vysoce citlivá, že jako má určitě spoustu otázek, že i viděla moje webinář, takže ví, o čem mluvím. Tak třeba takhle a vlastně, ale přišlo mi to důležitý, přišlo mi to fajn říct, jak jsem to já vnímala, protože tím dávám zpětnou vazbu i tomu okolí. Jo, a když je to okolí právě takhle způsobili v té komunikaci, to je úplně jako dar, to si taky strašně ceňte jako vysoce citlivý. Nejenom, že my se to učíme jako citlivý, jak komunikovat, ale když ten váš komunikační partner to umí a vyslyší vás, jo, to je prostě jak, já nevím, jak lázeň prostě pro duši, jo? Prostě to je nádherná věc. A učte se i od těchto lidí, jak komunikujou, co říkají, protože vlastně my se to dokážeme velmi rychle naučit, protože to nasáváme jak houba, takže už i tím, že jsme to prožili, tak vlastně příště já taky budu vědět, dobře, tak kdokoliv, cokoliv prostě stačí napsat, hele, proberme to, lepší než psát si maily sem a tam, to taky každý pochopí jinak, nebo zprávy, proberme to za 10 minut, vyřešeno a úplně s jinou energií, pak člověk odchází, takže cenit si těch ostatních, který umějí komunikovat a zároveň pracovat na svých komunikačních dovednostech. Peti, povídej. Děkuju, já tady mám spoustu dotazů. Takže pokračujeme. Pokračování. Zaujaly mě věty Sandry, mluvíme z duše, z hlavy, prostě z celého mého já. To je neuvěřitelné, nejsem v tom sama, nejsem jen přecitlivělá. Je nás víc. Je nás poměrně velká parta. Je nás, hele, 15-20% výzkumu, takže fakt dost. Jediná nevýhoda, že o tom nevíme, že prostě společnost o tom dlouho nemluvila, ale
Je nás víc a učíme se o tom. Od Verči, jo, vždycky film zpracovávám hodně dlouho, ano. Na horory a akční se vůbec nemůžu dívat. Přesně tak, Harry jen první díl, ano, přesně. Naposled mě zasáhl Gump, myslela jsem si, že to bude pohádka pro děti a pak jsem byla v šoku. Na to se vůbec nemůžu dívat. Ano, jakmile tam ubližují i pejskovi nebo pejsek stráda. To je od té doby, co nás ve škole nutili. Vy jste hrozně mladý, já už jsem stará oproti vám, ale když byl měsíc Československo-sovětského přátelství, tak jsme museli každý rok chodit na odporný film, který se jmenoval Bílý bim a černé ucho. Já jsem z toho měla horečky, takže mi maminka pravidelně psala potom omluvenky, abych na ten film nemusela chodit. Já se domnívám, že my jsme měli, můj spolužák asi bylo to, nevím, v Septimě v Oktávě, takže už jsem byla jako dost, 18, 19 mi bylo, tak on pořádal ve škole filmovou noc, což byla krásný, jako super to zorganizoval, že jsme prostě přišli večer do školy a koukali na filmy, ředitel v tom podporoval. A já jsem tam viděla dva filmy, jeden byl snad Horálka a druhý byl něco prostě, já nevím, jak se jmenoval, ale byl o tom prostě, jak paní už důchodkyně dostávala od lékaře, prostě jí předepisoval furt takový ty, v podstatě drogy, že jo, nebyla celou dobu v rauši. A já nevím, ono se to dělávalo i dřív, jo, ale to bylo tak hrozný, to si doteď pamatuju, doteď je mi z toho zlé, takže fakt, jenom můžu podpořit, doporučit, jakmile je takovejhle film. Já jsem odcházela prostě i jako s kamarádkou z kina úplně v pohodě, měli jsme zaplacený film a prostě jsme odešli, prostě to nešlo. Nic se neděje, i z kina jsme, jako z divadla jsme odešli, prostě to není pro mě, nic se neděje, jsou jiní lidi, kteří si to užívají, kterým to nevá, pohoda. Tady máme další. Ten Facebook user je Renata Juráčková. Po zhlédnutí filmu, kde je silně ubližováno, mě bolí hlava, mám stažený žaludek, bolí mě nohy, jsem fyzicky unavena. Ano. Tak jo, ta naše nervová soustava prostě na to reaguje. Jsou vlastně i vědecký výzkumy, které říkají, že to, co vidíme, nebo už jenom na to, co myslíme, že jo, je jako by se nám dělo. To dělali snad u sportovců, u atletů, že měli si představit, že běží a fakt běželi a úplně stejný mozkový centra se zapojovali. Takže prosím vás, nedělejte si to. No, je prokázaný, to se fakt stalo, že operní pěvkyně zpívala na jevišti a v lóži seděla jiná operní pěvkyně. A tý praskla hlasivka. Tý lóži. Protože tak, jak viděla tu svoji kolegyni zpívat a tahala tam ty vejšky, tak ona vlastně si to tam postavila v tom těle a prdla jí hlasivka. No. Juj. Takže opravdu je to takhle fyzicky do těla se to dostává. No, takže jako já vím, že ono to tahá, člověk má chuť, že ho to jako chytne, ale nejjednodušší je prostě nekoukat na ty filmy. V rámci duševní hygieny. Jo. A máme tady ještě dcera, 10 let je velice citlivá, nebo vysoce citlivá, vše moc řeší, hned brečí, bojí se bouřek a tak dál. Dá se jí nějak pomoct už v tomhle věku? Určitě o tom mluvit. Když brečí, bejt s ní, prostě dovolit jí, že tyhle emoce jsou v pohodě, prostě tam pro ní bejt. A ty bouřky jsou jako děsivý. Já taky, mě teďka nedávno jsme měli bouřku a mě to prostě zbudilo jako ze spánku. Takovej hrom, že prostě já jsem se zbudila, jakože ježíš, co se děje. Takže bejt tam s ní, říká, hele, všechno je v pohodě, třeba jí držet za ruku nebo jí pohladit. A pak jak to jako tohle zvládneš, už byly bouřky, zvládneš to dál, jo, a pak když ta situace skončila, tak říct, hele, prostě zvládla jsi to v pohodě, jako dobrý, nic to není nebezpečného, jo, nejde o život, ale prostě dobrý, zvládla jsi to, super. A když přijde ta další bouřka, tak zase tam s ní bejt, ale ono, jak už máme tu podporu, že vlastně vím, jo, tak můžu jít, když tak za mámou, můžu, že se prostě bojím a pak nejenom se bojím míň, protože už vím, že jsem to zvládla. Takže vlastně, když ta situace skončí, když tam ta máma pro mě byla, tak pak ale to ještě jako zvědomit, hele, a zvládla jsi to. Jo, nic se ti nestalo, ta bouře je prostě, nebo vysvětlit jenom, ta bouře to je prostě, mraky se potřebují vybrečet, nebo podle věku, jo, takže prostě zahrádka potřebuje tu kytičku a prostě někdy se ty mraky zlobí, tak to jde takhle, tak jenom to prostě jako takhle přešlo a pak se to dá krásně vzít jako metafora, když je někdo naštvaný, tak říct, hele, tak se mračí, taky prostě potřebuje, jak ty mraky to vypustit, ono to jde ven, pokropí to, co je potřeba
a pak je zase hezky slunečno, jasno, jo, takže tady nejdůležitější prostě neříkat, hele, nebuď přecitlivělá a to, jak to cítíš, je to blbý, jo, prostě se to lekne, dovolit jí to a ona to pak bude vědět do budoucna, hele, tak když jsou bouřky, tak se bojím, tak v pohodě, tak si třeba nechám zapnutý to světýlko, nebo si poslechnu nějakou meditaci na usnutí, nebo si vezmu plyšáka, který mě ochrání a vlastně takhle s tím jako pomaloučku pracovat. Mm-hmm. My se pomalu blížíme ke konci a já samozřejmě mám filmovou otázku, to bych nebyla já. Hlášku už ti nedám, to už máme za sebou nedávno, takže jsem si pro tebe připravila. Který zajímavý, citlivý, vysoce citlivý filmový postavy já můžeš říct, nebo který tě zaujali? Ty jo, to je super otázka. Musím říct, že ani tak jako ve filmech nehledím na to, kdo je vysoce citlivý nebo ne, protože si to tak užívám, jako, jak to je. Možná nedávno jsem viděla dokument o princezně Dianě, tak tam vzhledem k tomu, jak byla empatická, jak byla taková lásky plná, tak tam bych jako tušila, že možná byla i vysoce citlivá. Moc ráda teda koukám pohádky, kde jsou, že tam není žádný násilí a líbí se mi tam, Disneyovky teda hodně, líbí se mi tam, jak tam hezky zachází se zvířátky, jo, třeba ta Sněhurka prostě si zpívala s těma zvířátkama, vařila s nima, jo. To mi přijde úplně nádherný, protože i tohle je taková vlastnost vysoce citlivých. Velká část vysoce citlivých, jako všichni, nebo hodně z nás opravdu máme rádi zvířata i máme vlastní zvířata, ale někdy je ta komunikace pro některý vysoce citlivý se zvířatama jednodušší i než s lidma, takže tam je to takový krásný. Je, na mě určitě napadne ještě spousta dalších úžasných postav vysoce citlivých. Tyjo, to je krásná otázka. No, takže budu jsi říkala, teďka, že by si třeba mohla zařadit, víš, do své práce, do svých webinářů a teď plynule hezky s oslým můstkem přejdeme. Ty něco totiž chystáš. Jo, já už jsem se tak zasněla u těch filmů, děkuju. Ano, já chystám, milé ženy, úplně nový webinář, který ještě nikdo neviděl, jenom moje mentorka a tu jsem dojala k slzám. Takže je takový jako plný emocí. Jmenuje se právě Od stresu a starostí do klidu a radosti. Bude už příští neděli, to znamená 18. září. Já vám určitě potom pod videjko přidám i odkaz, abyste se mohli přihlásit a budu se na vás moc těšit. Opravdu tam mluvím o tom, nejenom ten stres, ještě víc do hloubky a z různých pohledů. Dneska jsme měli tu komunikaci, tak bude ještě i z jiných úhlů pohledu. A vlastně co s tím, jak si pomoct jako vysoce citlivá, aby to bylo v pohodě. A nejenom to, ale hlavně taky prostě nakopnout to. Nejenom se v tom babrat, ale holky, jak z toho ven. A tohleto řešení má pro vás Sandra. Ona ví, jak na to. Přesně tak. Takže jsme citliví, ale je potřeba s tím umět pracovat. Jo. Přesně tak. Tak my vám všem děkujeme. Náš rozhovor se nachýlil ke konci. Byl to úplně úžasný rozhovor. Moc ti děkuju, Sandro. Bylo mi s tebou milo. Děkuju taky. Moc děkuju za pozvání. Děkuju za dnešní uvědomění a zase se budu těšit příště. Mějte se, všechny krásně. A příští neděli na nás čeká Sandra se svým webinářem. Tak budu se moc těšit. Ahoj. Naschledanou.